si nudili a nevěděli, co s volným časem, tak tady pod tím stánkem s občerstvením a pod tím bílým stanem se nám připravuje prezentace firmy Ekotan, který vděčíme za zavřečení na těžké cikuríny na soutěž TFA a určitě vám tam ukážou spoustu dalších stávek, který jste potřebovali časnou stávku na pičů. Výborný čas, nižší, štolbový a ten čas je 35-42. Mnozí chlapy by za tenhle čas cokoliv dali.